Na Smíchovské střední průmyslové škole se vyučují moderní informační technologie jako robotika, internet věcí nebo virtuální realita. Za podpory hlavního města škola otevřela také laboratoř virtuální reality. Virtuální realita je samozřejmě zase jeden z mnoha prostředků, který nám nabízí moderní technologie. A otázka je, jak ji uchopíme. My samozřejmě můžeme uchopit tím, že propaříme celou noc, nebo také tím, že vlastně vytvoříme edukační materiály, které budou sloužit k větší představivosti. Protože mnoho lidem chybí abstraktní myšlení, prostorová představivost a vlastně ta virtuální realita všechno toto umožní. To je vlastně o jednu z prvních VR učeben v České republice a její účel je celý jednoduchý. A to je vlastně vývoj jakýkoliv 3D aplikací, interaktivních věcí a zajímavých vlastně výukových softwarů nebo aplikací. Takže tady studenti vytváří vlastně buď třeba výukový materiály, který vlastně využije tu VR nebo rozšířenou realitu, anebo třeba nějaký výukový hry. Hry jako by mají takovou špatnou povědu, že je to spíš to plýtvání času, ale pravda je taková, že je velmi těžký takovýhle hry vytvářet, takže studenti vlastně při té práci se toho hodně naučí. Nová laboratoř má celkem 18 pracovišť pro virtuální realitu a všech 18 připojených osob se v jednu chvíli může ocitnout ve stejném virtuálním prostoru. A hlavně jako ty děti baví to, co dělají a tou formou, jak to dělají. Znamená, že se to učí hrou do určité míry, přičemž je to teda tvrdá výuka, nicméně toto prostředí a ty postupy jsou takové, že jsou ty učitelé schopni naučit děti více než standardní škola. Absolventi a studenti Smíchovské střední průmyslové školy už vytvořili třeba unikátní virtuální prohlídku koncentračních a vyhlazovacích táborů Birkenau. Rozvíjet chtějí také svůj další projekt Osvětim. Kristýna Svobodová, Televize Praha.